Ahoj, já jsem Filip a začíná druhá část marketingového plánu. V první části jste se dozvěděli, jak udělat interní analýzu, jak udělat externí analýzu. A řekli jsme si něco o marketingovém plánu. A o marketingovém plánu budeme pokračovat a potom se dostaneme na realizaci, jak tohle všechno budeme realizovat a na to, jak to budeme měřit. Tvorba landing pages, je taky součástí marketingového plánu. Je to vlastně kreativní návrh a tvorba potom těch nástrojů, pomocí těch nástrojů vytvoříte obsah, který potom budete dál posílat, takže landing page, nebo vytvořit nějakou webovou stránku, která je užitečná hlavně té cílové skupině. Placená reklama. Můžete si udělat placenou reklamu v Google AdWords, na s na Facebook Ads. Mimochodem Google AdWords zrušil ten pravý sloupeček reklam a už tam jsou jenom čtyři pozice. Na, na ty reklamy, takže je tam mnohem větší předhánička, abyste se dostali do těch top pozic. Výborná reklama je na Facebooku, dá se krásně zacílit na úrovni zájmů. Návrh banerové kampaně dle analýzy klíčových slov, návrh textové kampaně, cílení v placených reklamách. A teď třeba budete dělat tu reklamu na tom baneru tak je taky dobrý tam vymyslet nějakou hlášku, nějaký claim, co vlastně bude rezonovat s tou cílovou skupinou. Jako třeba, když jsme to dělali pro svatební portál, kde jsme napsali svatba nemusí stát 100 tisíce. A mělo to ten zvuk. Tohle, tohle lidi chtěli vyřešit. Chtěli něco, kde si můžou nakoupit třeba ty svatební dekorace a nebude to stát Mailand, když to budou řešit přes nějakou agenturu. Což byl přesně identifikace toho problému plus řešení. Svatba nemusí stát 100 000. Hashtag strategie můžete vytvořit, můžete se nasát na nějaký dobrý hashtagy a můžete ten obsah podpořit tím, že tam vložíte i nějaký hashtag, třeba zrovna na Twitteru. Jak reagovat na kritiku, tak je to součástí marketingového plánu. Vy musíte mít e, plán k tomu a jak zvládnout nespokojeného zákazníka na sociální síti. Blogování. Blogování je velmi důležitá věc. Je to součástí publikačního plánu. Vy musíte mít plán, nebo já říkám musíte, ale jako nemusíte, jo? ale je dobrý to mít, protože pak to není žádný plán, když to budete dělat random. Někdy, někdy. Tento, tato show je taky každý pátek. Takže každý pátek se můžete těšit. To je plán. Na tuto show je strategický plán. Někdy vám možná ukážu. Vytvoření plánu pro sezónní akce. Pokud váš produkt je možno prezentovat v nějaké sezóně, je někde silnější. Samozřejmě Vánoce je silná doba pro všechny produkty. A teď myslím třeba Velikonoce nebo Valentín. Rtěnka na Valentín. Tak můžete vytvořit přímo na ten Valentín nějakou kampaň, která bude anoncovat ten váš produkt, abyste si ho už koupili a byli připraveni na ten Valentín. Něco podobného jsem vytvořila i pro Mercedes, kdy bylo Daisy si pusu v Mercedesu. <laughs> Byla to spíš taková předváděcí zábavná akce, balónky, auto, můžete se tam vyfotit, super. Přitáhlo to určitou pozornost. Myslím si, že i takhle se to dá použít, nemusí to být vyloženě nějaký produkt jako z e-shopu. Můžete udělat právě ten event. Získávání referencí, plán pro získávání referencí, sech správných referencí, tak jak jsem říkal v 30. dílu, je potřeba získat zpětnou vazbu, ne pochvalu. Takže a samozřejmě prezentujte tu pochvalu, ale tu zpětnou vazbu si uh, můžete zpracovat, potom na to udělat nějaké opatření, abyste se zlepšili. A přejdeme k dalšímu kroku, a to už je realizace. A máme tady realizaci. Teď už je ta doba, kdy budeme něco spouštět, něco psát, něco publikovat. A teď si všimněte, ten první krok toho marketingového plánu je udělat si nějakou analýzu, potom naplánovat ty věci a potom je realizovat. Ale většina podnikatelů přeskočí ty dva kroky a jde rovnou na ten krok té realizace. A vypadá to asi takhle. No dobrý den, pane Nováku, my bychom potřebovali nový web, kolik by to stálo. Nebo Dobrý den, potřebujeme být první ve vyhledávači. Kolik to bude stát? Všichni chcou být první. Všichni chcou už něco dávat ven. A kdo z nich se zeptá? Pane Nováku, co my můžeme udělat pro to, aby jsme přinesli větší hodnotu našim zákazníkům? Jaký to je rozdíl? A je to prostě něco o tom, že jsme nasátí těma informacemi z okolí, jak někteří, kteří to dělají jinak, tak se snaží říkat, že existují nějaké kličky, rychlé cesty ke zbohatnutí. Ten internet to je teď takový nový a je to kouzlo, že se tam dá rychleji zacílit a všechno jako, že se dá bez nějaké přípravy udělat rovnou. PPC reklama je největší nešvar a největší jako stream peněz vyhozených z okna já jako rád říkám s oblibou, tak radši ty peníze vyházíte z okna, protože třeba někomu na té ulici pomůžou. Když to vyhodíte v PPCčkách, tak roste jedna z největších společností na světě a to jako nikomu až tak vlastně vám to nepomůže vůbec. Jo. Ztratíte jenom peníze. Takže utopit peníze dneska jde mnohem rychlejším způsobem samozřejmě. Takže je dobrý jako si naplánovat, kolik se bude i investovat. A v té části těch, té realizace, je vlastně naplánují se i ty náklady na tu realizaci. Kolik jste schopni dát do reklamy na Facebooku? Kolik je váš rozpočet na výstavbu nějaké webové stránky? Pokud je omezený, tak jestli se dá ta webová stránka postavit v nějakým prvním nakódování a potom se bude zlepšovat. To všechno jde. Samozřejmě potřeba vědět, do jaké míry přemýšlíte, že to chcete rozšířit protože samozřejmě předělávat pak něco už není až taková sranda. Časový plán realizace, kdy se budou jednotlivé aktivity spouštět, a tak je to hodně spojený s lok, uh, jednak s lokální strategií, co se kolem vás třeba dál odehrává, já nevím, za festivaly, záleží, co děláte za biznis. Musíte být jako místě příslušní k tomu, kde ten biznis prodáváte. Uh, a je to taky o tom, v jaké sezóně Budete ty věci spouštět a kampaně spouštět hlavně, pokud váš produkt je náchylný k tomu, že se bude víc kupovat v nějaké sezóně. Priority v SEO optimalizaci. Optimalizaci, jo, pozor, SEO optimalizace neexistuje. Existuje SEO. To je jak kdybyste řekli NHL Liga, jo. Ta optimalizace už je v tom O na konci. Jenom tak pro info časový plán realizace, dny a hodiny spuštění jednotlivých aktivit. Takže když budete dělat sezónní plán, tak tam budete hodně řešit, jak dlouho před tou sezónou budete dělat určitý soubor aktivit, až pak začne ta sezóna, nebo ten den, nebo třeba Vánoce, nebo Velikonoce, nebo já nevím, teďka už je ten, ten americký svátek, je tady, jo, ten, jak se tomu říká, Halloween, Halloween. <laughs> Jo, tak uh, musíte vědět taky dopředu, jak udělat ty reklamní akce. Tak, aby vám to šlo pěkně jako do, do rukávu. Jo, tak klasika, zase klasika je jo, za, za týden jsou Vánoce, tak něco připravíme. <laughs> to už je tak trošku jako pozdě, bych řekl. Možná jako o Vánocích se totiž připravují Velikonoce, jo, to jako jako já o Silvestra připravu akce na Valentina, takže Prostě předstih tam je nutný udělat No a poslední kategorie je měření Pojďme na to A jsme u měření, pokud neměříte, tak nemůžete nic zlepšovat A Je dobrý Mít na webu, pokud máte webovou stránku mít tam třeba ten Google Analytics, což je zdarma nástroj, který vám měří návštěvnost, měří vám spoustu dalších věcí, odkud vaši zákazníci přišli, z jaké stránky už odešli, jaká je bounce rate, což je okamžitá míra odchodu. To je taky pro vás důležitý údaj, jestli náhodou vám tam nechodí moc spamu a to se dá odfiltrovat přes segmenty. Uh, takže Google Analytics je jedna z věcí, kolik lidí vám třeba chodí ze sociálních sítí. A můžete nastavit automatické reporty, pokud se tím nechcete zabývat, uh, přihlašovat se do Google Analytics každej, jako každou chvíli. Chcete ten report mít jenom tak třeba pro, pro ten přehled, tak můžete nastavit automatické reporty. a to tak dělám pro své klienty, že jim z, jednak se posílá automatický report v Google Analytics každý měsíc. Ale jednak dělám i já manuálně ten report, ale to dělám i na základě dalších statistik. Například přesplacené nástroje. Jeden z těch nástrojů může být Advanced Debranking, kde si můžu určit své konkurence, sledovat jejich e, svoje klíčová slova, ale taky jak oni se na tom umístí ve vyhledávačích. Můžu si nastavit libovolné množství vyhledávačů na světě a samozřejmě tady pro Českou republiku si nastavím Google, YouTube seznam a možná pro Slovensko Google Slovakia. No a měřím sociální sítě, výkon na sociálních sítích, takže jako už za svoji praxi jsem viděl různé věci, jo? že třeba bylo na Facebooku 800 lidí, moc to nestoupalo u konkurence a najednou to stouplo na 1800 lidí ze dne na den. Nakoupili si tisíc lajků. Blázni. No ale takhle já to můžu zjistit. I když mám klienta, tak stejně tak detailně sleduji jeho konkurenci. Takže pokud já mám zaplý ty statistiky, každý den se dělá automatický scan všech tady těchto údajů a skenuju se všechny ty weby, které já tam mám zadané. tak já můžu pak zjistit zpětně, co se tam dělo u té konkurence, v jaké sezóně třeba tam se jim zvýšily interakce a tak dále, nebo co když má konkurence nějakou zajímavou kampaň, tak já to zjistím do 48 hodin protože zjistím, že tam mají najednou nějakou, nějaký přibývají počet lajků, přibývá počet interakcí a tak dále. Pro mě není nic našího, než se za takhle krátkou dobu podívat na třeba Facebook kam konkurence mého klienta a udělat tu kampaň o tolik lépe. A jak jsem říkal, když to uděláte o tolik lépe, tak jste vyhráli. Google Webmaster Tools, taky jedna z krásných e, jako krásných nástrojů, krásných nástrojů, to zní dobře, kde můžete sledovat index zprávu, stránek odebírání, manuální posílání do indexu Google, přidávání sitemap XML. Můžete kontrolovat, jestli vás náhodou Google nepenalizuje. Tam, tam, by vám přišla nějaká hláška, že třeba děláte nějaký nákup odkazů a tak dále. To se dá taky vyřešit. Všechny tyhle nástroje jsou jako z těch, z těch základních vůbec. Samozřejmě že existuje uh, dalších uh, spousta nástrojů, které si můžete objednat online, třeba MOS pro analytics a tak dále. Termíny zpracování statistik, vyhodnocování. Vždycky každou tu statistiku, když máte nějaký zdroj uh, toho, odkud můžete vybírat ty statistické údaje, tak je dobré si určit nějaký, nějakou dobu. Za jakou dobu je budete vyhodnocovat? A ideální, vlastně velmi obvyklé je měsíc. Měsíc je vždycky taková doba, Kdy se tam dělou různé věci během toho měsíce, a potom na konci můžu říct: OK, tenhle měsíc porovnávám s tím předchozím měsícem, jestli to šlo nahoru, dolů, ale pokud máte třeba produkt, který je obvykle pro sezónní aktivity, že ty interakce rostou v nějaké sezóně, tak můžu ten měsíc kontrolovat s předchozím rokem. Takže tolik k měření. Samozřejmě, měření není jenom tak změřit něco a říct si, Hmm. To bylo dobrý, to bylo lepší. Ale taky na ty statistiky nějakým způsobem zareagovat. Podívat se, co třeba funguje zrovna té konkurence, jak jsem říkal, na těch sociálních sítích. Protože oni se taky zlepšují. Oni se taky zlepšují, oni to taky můžou chtít udělat lepší. Pokud máte samozřejmě konkurenci, která jako nejede ze zakázek typu kamaráčaft, že se nepotřebuje až tak zlepšovat, udělá prostě zakázky máme a ten Facebook zase tak neřešíme. Jo, tak máte vy příležitost k tomu je přeskočit, protože jim tady tohle za chvíli dojde a oni budou muset začít řešit Facebook. A kdo dřív to udělá, tak ten vyhraje. Díky moc za dodívání až sem a já jsem tak moc rád, že jste vydrželi. Ale vydrželi jste taky díky tomu, že jsem to rozdělil na dvě části. Marketingový plán je velmi komplexní záležitost a proto je dobrý to rozdělit, abyste nebyli zase tak unavení. Budu se těšit na další díl, další pátek. Ahoj!